Vyšší policejní školu a střední policejní školu ministerstva vnitra v Praze najdete v rozsáhlém areálu v ulici Pod Táborem v Praze 9 v Hrdlořezích a její odloučené pracoviště v Sokolově v ulici Komenského. Škola poskytuje střední odborné vzdělání s maturitní zkouškou v oboru bezpečnostně právní činnost, vyšší odborné vzdělání ukončené absolutoriem ve vzdělávacích programech bezpečnostně právní činnost a přípravné trestní řízení. Dále realizuje jazykové a další vzdělávání určené především zaměstnancům ministerstva vnitra a policie České republiky. Střední odborné vzdělávání bylo ve škole obnoveno v roce 2016 a nás velmi těší enormní zájem o toto studium. S počtem více než 600 přihlášek uchazečů se statisticky řadíme mezi nejžádanější střední školy v regionu. I tato okolnost vedla našeho zřizovatele k rozhodnutí vyjít vstříc požadavku zástupcům Karlovarského kraje o zřízení odloučeného pracoviště školy ve městě Sokolov, a proto od roku 2018 nabízíme možnost studovat střední školu i zde. Celé studium je zdarma a žáci mohou využít k ubytování internát v pražském areálu nebo domov mládeže v Sokolově. Absolvování střední policejní školy naše žáky přímo předurčuje ke službě zejména u policie České republiky. Vedle všeobecně vzdělávacích předmětů, které tvoří pomyslené srdce středoškolského studia, nabízíme především předměty odborné, jako je právo, kontrola kriminality, bezpečnostní činnost, speciální příprava, střelecká příprava či dopravní činnost, při nich se žáci profilují pro budoucí profesní život. Naši absolventi se ale uplatní i u dalších ozbrojených sborů, ve veřejné správě nebo u bezpečnostních agentur. Ti s nejlepšími studijními předpoklady se však rozhodně přihlásí na vysokou školu. Již při příchodu do areálu školy upoutají pozornost každého návštěvníka naši žáci tím, že nosí školní stejnokroj, který do jisté míry simuluje uniformu policejní a funguje i jako prevence před sociálně patologickými jevy, jako je šikana, urážky či výsměch, či porovnávání značek oděvu. Jednou týdně realizujeme ranní nástup, při kterém si žáci upevňují dovednosti v pořádkové přípravě. Ve třetím ročníku se účastní tzv. Kurzu přežití, při kterém ve spolupráci s kolegy z přímého výkonu služby plní mnoho úkolů, které na ně čekají při přijetí do služebního poměru. Naše škola má velkou výhodu, že může využívat vlastní vzdělávací a výcvikové středisko v Kryštofových Hamrech. Abychom vedle plnění řady studijních povinností umožnili žákům smysluplné využití volného času, nabízíme celou škálu volnočasových aktivit. Mezi nejnavštěvovanější patří mladý kriminalista, policejní taktika, mladý dopravák, redakce školního časopisu, střelecký kroužek sebeobrana, společenský tanec, dramatický kroužek a mnoho dalšího. Na školu jsem přišel díky mé kamarádce ze základní školy a následně jsem se na ní přihlásil, protože jsem o tohle povolání měl zájem už od malička. Zaujala mě, protože mám ráda výzvy, líbila se mi fyzická příprava a taky právo, kriminalistika. Na škole mě nejvíc baví odborné předměty, jako je například střelecká příprava, ta je pro mě nejlepší snad předmět, co tady máme. A potom například kriminalistika je zajímavý obor. Plány do budoucna jsou určitě, že mám plán získat přihlášku na vysokou školu. Chtěla bych se v policijní akademii a dále bych určitě chtěla pracovat u policie a uvidíme, jak to dopadne. Plány do budoucna mám takový, že bych rád šel na vysokou školu, na bakalářské studium například a potom určitě k policii.